Animatobus, tady je Tobiasek Animátor. Děkuju za, nevím koliko, za 70, 80, nevím, ale dlouho jsem nenatáčel, takže pojďme si něco natočit. Napište mi potom, jakou hru si mám naštelovat a potom natočit. Počkejte, mohli bychom si zahrát Roblox. Robím to pro vás. Teraz jsem se rozhodl točit, lebo mě to baví. Nechci být furt pozadu. Mám rád nějaký mojich fanoušků, to jste ví, ale nevím, či tu mám nějakých. Prosím, podporte mě aspoň odběrom alebo lajkom. Děkuju. To můžeme si zahrát Human Burrito. Toto mě někdy naštve, že úplně rozbil ten tablet. A napište mi, jak se preposílá z mobilu videa. Lebo já chci natočit, jak hraju fotbal, ale tento YouTube kanál mám na tabletě, takže to nemůžu natočit. No můžu, ale to by bylo divné, že natáčam na tablet. Tak prosím, povedzte mi, jak to urobit. Já vám zprovozním tyto komentáře, ale poslední dobu budu kratší tyto videa. Budu mít nový kanál, možná tento si zmážu. A budu mít nový kanál, tam se budu zaujímat o motorkách. Koupím si GoPročko, budu jezdit na motorke. A ještě mi dojde počítač, normálně, že gamerovský. A natočím ještě video z Fortniteu, 2 videa, alebo 3. Keď už dojde ten počítač, už nebudu točit, já si tento kanál možná vymažu. Já si možná tento kanál vymažu a bude. Ale nevím, keď dáte tady 10 lajků, tak si ho nevymažu. A keď tady bude 0 lajků, tak asi si ho musím vymazat. Lebo tento kanál pro vás už nic není. Mám vás rád, ale nevím. Potom na ten kanál se budu volat, počkajte, já vám ještě povím na dalším videu a bude, alebo do komentářů vám to napíšu. Abyste věděli. Prostě tady porá někdo nevím, co to je, ale dobré. Nurik, tady je Nurik. No tak nic. Tady je černá díra. A kebyste se mě chceli přidat o friendu, tak se volám GoPro 1581 a keď na mobily, tak se volám GoPro 98. Mám tam takovou myš na profilovce. Za Robuxy to je ta myška, ten škreček jakoby. Ale můžem vám natočit o mojej korytnačce něco a o škrečkovi. Možná toto už bude konec tohoto videa. Je to krátké, vím, ale nemám čas na natáčení. Teraz musím se učit hlavně. No asi to bude všecko z tohoto videa. Alebo si zahrajeme ještě jednu hru, alebo zajtra nevím, či budu moc, nevím, to Milan sa mi robí toto. A potom mi napíšte, že jak se to preposílá z telefonu do tabletu. To bude asi všecko.
z tohto videa. Keby ste si chceli zahrať túto hru, volá sa Human Burrito, takto sa to volá. A toto sú ja, aby ste vedeli, toto, GoPro 98. Dobre, tak ja sa s vama lúčim. Pozdravujte mamku, tatku, všetkých v rodine. Čus, bus, autobus. Čus!